Partnerem Deskofobie je internetový obchod se deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Ahoj, vítejte u recenze hry Rise Your Goblets, ve které se obdobně jako ve známé scény s planetami z pohádky císařů pekař, pekařů císař, kde se šlechtici snažili otrávit svého panovníka, budete snažit otrávit ideálně úplně všechny. Přednostně však svůj cíl. Za hrou stojí nakladatelství Horrible Games ve spolupráci s Kurmini or Not. Zabaví 3 až 12 hráčů, a to zhruba na půl hodiny. Na královské hostině se sešli významní šlechtici z celého dvora. Každý z nich by se rád stal králem. K tomuto cíli není snazší cesty, než zbavit se svého konkurenta. Ideálním způsobem se jeví přilít trochu jedu do poháru s vínem a ten mu následně podstrčit. Je třeba ale dávat pozor, aby ono vylepšené víno nakonec neskončilo před vámi. Svým spolustolovníkům se nedá věřit a tak opatrnosti není nikdy dost. Po usednutí k horovnímu stolu obdrží každý ze šlechticů svou číši, do které je nalit startovní mok. Někdo má štěstí a udržel čisté víno, nebo dokonce protijet. Jiný už však začíná s pohárem plným smrtící tekutiny. Nikdo však neví, co jeho kalich obsahuje. Každý z lordů přišel na hostinu řádně připraven a má tak ve své zásobě lahodné víno, jed pro své soky a trochu toho protijedu. Pro jistotu. Hostina je připravena, každý šlechtic má jasný cíl, koho se chce zbavit, a kolotoč zákeřních plánů tak může začít. Každý z pánů se postupně ujímá slova a snaží se svými tahy dosáhnout zvoleného hanebného cíle. S radostí tajně dolévá do číší druhých, takže nikdo neví, zda nalil čistého vína či kapku něčeho ostřejšího. Aby se vše řádně zamotalo, je možno rotovat s číšemi mezi hráči. Či podstrčit svůj kalich někomu jinému, výměnou za ten jeho. Paranoidní jedinci se mohou podívat do svého poháru, aby zjistili, na čem jsou. Toto je však jediná možnost, jak s jistotou zjistit, co číše obsahuje. Poháry putují po stole, mění se jich obsah a majitelé, a to až do chvíle, kdy některý ze šlechticů nalije všechno své víno a provolá na zdraví. Poté ještě každý rychle provede svou poslední akci a přichází okamžik, kdy se všichni z plna hrdla napíjí. Ten, kdo má ve svém poháru více jedu než protijedu, je otráven. Pokud se vám ale podaří přežít, máte bod. Otrávili se svůj cíl, získáváte další úspěch. Pokud se dosáhli obojího, putuje k vám další. Máte-li navíc ve svém poháru nejvíce vína, odměnou vám bude bod ještě jeden. Takto se odehrají další dvě hostiny a po skončení třetí vítězí ten, který má nejvíce vítězných bodů. Každý šlechtic má svou unikátní schopnost. Jejíž moudré použití dokáže značně zamotat průběh celé partie. Hře se rozhodně nedá upřít kvalitní zpracování komponent. Obzvláště zdařilé jsou číše, které svým tvarem zaručují, že do ní v průběhu partie opravdu nevidíte. Navíc vezmete-li tu krabici na nějakou party, tak vás možná budou svádět i k jinému než jen hernímu využití. A tak spolu s pěknými ilustracemi na kartách vytváří příjemnou atmosféru. Díky tématu a pěknému zpracování nebudete mít problém sehnat spoluhráče. Je ale možné, že po skončení partie bude u stolu panovat mírné zklamání. Hra je obecně prezentovaná jako party, čemuž napovídá krátká herní doba, možnost hrát až v 12 hráčích a zábavné téma. Je ale pravdou, že se jako party hra moc nechová. K tomu, abyste dosáhli nějakého uspokojivého výsledku, se budete muset pořádně snažit. Budete si muset pamatovat, kdo kam něco přilil, jak číše putují mezi hráči a budete se muset snažit zjistit, co můžou obsahovat. A to jsou všechno věci, které se v uvolněné party atmosféře dělají jen obtížně. Krabice obsahuje velké množství postav, a tak každá hra bude trochu jiná. Je ale škoda, že ne všechny vlastnosti jsou vyrovnané, a tak některé postavy dokáží party značně ovlivnit, na rozdíl od jiných, u kterých jejich vlastnost celou hru třeba ani nepoužijete. Nejslabší stránkou je fakt, že šlechtic, který provolal přípitek, má potom úplně poslední tah.
Ono tím, jak je hra zmatená a je složité usledovat, co ve které číši je, často nastává situace, kdy všichni vědí o jednom zdravém a jednom otráveném poháru. A právě ten poslední tah, kterým o nimi známými poháry dokážete pohnout, zvrátí celou situaci. A partie tak sklouzává v závod o ukončení hry a urvání právě toho posledního nejmocnějšího tahu. Standardní pravidla platí pro partii 4 až 6 hráčů. Pokud chcete hrát ve větším počtu, vytvořte dvojice, kdy jeden je šlechtic a druhý je ochutnavač. Pouze ochutnavač se smí dívat do poháru a pouze šlechtic smí vyvolat příbytek. Ochutnavači se snaží svému lordovi na pomoci, aby nebyl otráven. Je však mezi nimi jeden zrádný, který se snaží svého pána otrávit. Výsledkem je tak ještě více nedůvěry a zmatků při hře. Sečteno potrženo, jedná se o velmi pěkně provedenou hříčku, která dokáže najednou zabavit velké množství lidí. Nejde však o hru, na kterou byste dokázali mít kontrolu. Pokud se k ní budete stavět jako party a hrát jen tak v pohodě, pravděpodobně bude váš výsledek zcela náhodný. Budete-li chtít však zvítězit a mít aspoň trochu přehled, co se ve hře děje, tak počítejte s velkou bolestí hlavy. A faktem, že i někdy vaše velké úsilí k vítězství prostě nepovede. Za mě tedy spíš palec dolů. Já děkuji, že jste se dívali a u příští recenze zase. Ahoj! Tak si představte, že toto je slunce. Vedle něj nejblíže Merkur, dále Venuše, Země a u ní Luna, dále Mars. A teď si představte, že celý vesmír se pohybuje najednou a současně. Všechno koluje, rotuje, přibližuje se a zase oddaluje. No zkrátka, důmyslná mechanika.